Na hraně Letenských sadů stojí nejstarší dochovaný podlahový kolotoč v Evropě. V roce 2004 ho v kritickém stavu získalo Národní technické muzeum a teď společně s Prahou 7 a magistrátem připravuje plán na jeho obnovu. Čili naším úkolem je tuto stavbu opravit a zároveň zrestaurovat a zrekonstruovat koně, na kterých se návštěvníci vozili, a to se nám povede do roku 2016. Všichni jsme tady s tím zpěti ze svého dětství. Každá procházka na Letné končila u kolotoče. A my samozřejmě chceme, aby se nad něm mohly vozit naše děti nebo případně vnoučata. Dochovala se nejen dřevěná stavba, ale i koně. Původně kolotoč na Královských Vinohradech tak se v pohyb uváděl tlakem obíhajícího sluhy. Pro nepohodlnost zařízení tohoto pan majitel zařídí pohyb strojní. A tak se také stalo. Čili od roku 1894 má kolotoč pohyb na elektromotor. Iniciativu za znovu zprovoznění Letenského kolotoče můžete podpořit jednoduše, a to příspěvkem do veřejné sbírky na transparentní účet, který vidíte níže. Veronika Dolečková, Televize Praha.